Takže já tě vydám u nového videa tady na YouTube. A máme tady další video ze soustředění. Je dneska 18. dubna, pátek. My jdeme na soustředění do Frýdku místku na Team Gymový. Za 20 minut výjíždím, ale ještě jsem nesnídal. Je 10:40 a začínáme trénink ve 2, takže si dám asi nějakou snídaní a pak jenom něco takového jako lehčího na pošimrání bříška, abych necvičil úplně s prázdným žaludkem. Let's go! Takže já jsem si uvědomil, že jsem jednou dával na storíčko, jak si dělám vajíčka. A hodně lidí mi psalo, že chcou recept, takže tady ho máte. Prvně si dáte na pánvičku máslo, necháte si ho rozpět. Pak si vezmeš vajíčka. Takže dáš si tam ty vajíčka, když to máš to máslo hezky rozpečený. Takhle si to tam pěkně dáš. Druhý krok je, že si to posolíš, popepříš. Tohle je fakt dobrá věc. Jakože není to tak satisfying, jako jak to takhle točit, tu pepřenku, ale tohle je docela dobrá věc. Ale lepší točení, baterky musíš furt vyměňovat. Jako je to dobrý, ale víš jak. Pak důležitá přísada, co si tam já dávám, je oregano, prosím. Jo. Oregano není. Ach jo, no tak aspoň trochu takhle. Všechno jsem to dal hezky na jedno místo. Pécka. No takže oregano nemám, takže nastává chvíli, kdy použiješ majoránku, když máš. Jo. Dáš si tam hezky majoránku. A teďka nastává chvíle, kdy ty už jenom čekáš. Teďka nastává další důležitá věc a to je, že ty vajíčka přiklopíš takhle pokličkou a počkáš chvilku. Tak já nevím, minutku a půl. Mezi tím si uklidíš hezky se vytáh. A teďka krok číslo, nevím, 4 důležitých, 3 důležitých, je, že tu pánvičku teďka si položíš na talíř, který jsi nachystal, protože se ti ohřeje. Vezmi si tady tohle věc a teďka si to rozdělíš takhle to vajíčko. Vezmeš tu pánvičku, naklopíš si to vajíčko na to a překlopíš to, sklumíš to úplně na nejmenší oheň. Hodíš tam zase tu pokličku. No a teďka to tam chvilku takhle necháš, pak to obrátíš znovu a pak můžeš úplně top věc prostě. Jo. Teďka, jelikož to znovu přikryl, tak chvilku zase počkáš a nachystáš si, já si dávám tousták a opečíš si ho. Takže vajíčka máme hotový. A teďka dívej. A máš nejlepší vajíčka na světě. Ale když říkám nejlepší, tak fakt myslím nejlepší. Jakože. A napište mi do komentářů, jestli jíte vajíčka s kečupem nebo bez kečupu, protože já vajíčka bez kečupu nejím vůbec. Jakože always with ketchup. Takže vás zdravím, už jsme v autě, jedeme do Frýdku na soustředění. Mám to na výšku, protože mi to nejde na šířku z nějakého důvodu. Je tady asi nějaká mega bouračka, protože tady stojí 3 pruhy prostě, což je úplně úžasný. Takže doufejme, že nepřijedeme pozdě moc na soustředění. Máme dojezd tak jako 10 minut před. Tak teďka už asi to bude tak jako akorát. To je všechno, co jsem vám chtěl říct. Ale už jedeme. Už asi po 8 jedeme dneska konečně a snad už normálně.
teďka jdeme skákat na první nářadí, jdeme na tumble. Pojď Vandi. Do vlogu. Vyšli to tam. Tak tady tahle průprava, to je no prostě strašná věc. Já se prostě bojím na to. Já prostě bojím na to. To prostě nejde. Takže já jsem měl teďka skákání, takovou první fázi dneska. Bylo to strašný úplně, ale ze začátku. Potom jsem se nakonec i rozskákal a už to nějak šlo, ale ze začátku vám tady dám prostřihy a uvidíte sami, že to bylo prostě tragédie. Protože jsem včera měl trénink v posilovně, trénink rychlosti a atletiky ve škole a pak ještě ve škole úboly, kde jsme jako hodně trénovali nějakou izometrii a takhle. A dneska mi to úplně jako se sekalo, vůbec jsem neovládal svoje tělo a strašně jsem jako bojoval s hlavou. Ale nakonec jsem se nějak rozkákal a zvládl to, ale bylo to strašně hard. Se k tomu donutit, jsem se na to chtěl už úplně vysrat, jako nic nejít, ale jsem strašně rád, že jsem se nějak do toho dokopal a že mě ostatní pomohli se nějak zmátořit, abych něco skočil. A jsem rád, že jsem to skočil, protože teďka fakt jako vím, že i když delší dobu nebudu skákat, tak i tak to skočím. A teďka jdeme na druhou fázi, na pódiovku, teď jsme měli tumble, teďka pódiovka a jdeme trénovat, no. Já si dám koláček, zasloužený a jdeme na to. No, takže tady mám koláčky, jdu si dát dva, ať mám energii na pódiovku. To je raketa. Top.
5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, kolanami. 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Mě úplně líto v koleni. Dáme, co teďka jdeme? Zvedačku, mízíme, řekl tady. Tak jeden, zvedačku. Petra hodíme přes půlku tělocvičny. Ty brďo. To bude neskutečné. Ale oni se taky se ještě nechystají. Venďo, jak se tvář? Venďo, tvář se tak. Ne, no tak když tak, já ne. Zvedačka poprvé. Zvedačka po 356 krát. Raz, 2, 3. Bum. Takže máme po tréninku, máme po pódiovce a i po skákání. Skákání bylo úplně děsběs, ale pak se to zlepšilo. Vybojoval jsem to. Děkuju za podporu všem s FMG. Jedeme domů, ne do Brna, ale tady, teď je a jdeme se napapat, najíst a zítra druhý trénink. Takže zatím se mějte, čau a vidíme se zítra. Takže dobré ráno, já dneska nestíhám. Už nám před 15 minutama začal trénink. Máme den 2 soustřední. A tady někomu spadl nanuk. Já doufám, že je otevřeno. Není, takže jdu napsat. Každopádně máme den 2. Začínali jsme v 8:20. Jsem moc nezvlád a dneska máme trampolínu a pody. Podiovku zase. Takže vám zase dávno něco z tréninku. Doufám, že to dneska bude skákat ne jak včera. Nebo že to nebude taky krušný začátek. A jdeme na to, jdeme se rychle před. Poskakuješ trošku rukama dozadu. Do výšky. Nepředklání se. Kolena nepadají dopředu. Pěkno držíš. Raz, 2, 3. Raz, 2, 3, 4, 6, 7, 8, 9, ruce zpěš, uši polívat. Raz, 2, 3, 4, raz, 2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, rychle strčí. Raz, 2, 3, 4, 5, To je všechno na toto cvičení, na tom Instagramu sebe. 8, 9, běžíš. Kterou genetika?
byla pódiovka FMČ. To byla Cukohra s Chilmo dneska poprvé v životě. No a teď musíme všechno tam tu hromadu uklidit zpátky tamhle do nás. Že, Peťo? Takže máme hotovo. Týmy, pozdravte. A ty nás to nedá ten Instagram blog. No, označím vás, to je jasný. Jste holky zadané? Nejsi sponzorovaný, to nemůžeš taky. Ale mohl bych být.